Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u dalších miniher a dneska jsem tady společně s Marvem a Jirkou, ahoj. Ahoj. Ahojda. Jirko, prosím tě, to si nevím. Ahojda. Jirko. Fuj, tady to smrďanu pryč. Fuj, Jirko. Každopádně, jak vidíte, tak dneska si dáme. Jirka měl asi vajíčka, předtím, než jsme šli hrát Egg Wars. Sorry. A teď si zahrajeme vaječnou bitvu. Bitvu o vajíčka. Jirka už svoji bitvu zahájil s vajíčkama. A kolotoče. Určitě to znáte. Je, tady, kámo, tady na té mapě jsem zažil nejhustší livestream, jestli pamatuješ. Jo. Ty krása, tady to bylo hodně hustý. Tady to bylo hodně hustý. Ty jo. Hele, všichni to už asi znají, co nás sledují, takže si myslím, že to není potřeba vysvětlovat, prostě musíme podobně jako v Bed Wars uchránit to vejce, máme tady spawnery, který se postupně upgradujou a máme tady Marvex, který nám to vyhraje, takže... No. A který nám se vrši do zlato. Ne, Marvex! Zlato? Počkej, potřebuji ještě jedno zlato, mohli bys mi jedno nechat, abych upgradenul ten generátor na zlato. Já nemám žádný, já už jsem upgradenul na iron. A pojď na iron. Už jsem tě zapnul. Nice, kámo. Já tady na tom stál a ono nebylo funkční, jo, nebo co? Ne. Aha. Tak upgradenul jsem oba generátory na iron a jedeme. A jedeme. Já bych upgradenul klidně ještě znova ty zlatý, já bych všechno upgradenul. No, máš 10 goldů, potřebujeme 10 goldů. Já vím, já mám 5, když tak. Ale Marvex udělá to, že postaví hnedka cestu na střed, jak ho znám, že jo? Ne, Marve, to nedělej. Neboj se, postaví. Ale mám 4, ty máš 5 jich, Pedro? To takhle dělá, já mám 7. No, tak dělám vždycky. Nálej, máš 4, ber a upgradenul. Upgradenul ten druhý, jo? A pak upgradenul tady ten. Tak, upgradenul tej, Jirko, můžeš tam. A já jdu, já vyrážím. Máš ještě nějaký? Upgradenul i tenhle? Nebo kolik máš? Já mám 5. A střete kde? Tak pojď, mám 4, vem si tam jeden ještě. Tady máš ještě 4, tady jsou. My máme jako prekérně špatný spawn tady, podle mě. Nemáme, ty to máme všichni takhle, Marve. Tak. Jasně. No jasně, Marve. No, počkej. A už to chceme diamondy, takže pojď, můžeme teďka nazbírat a tak, už jdeme každý. Tak já jdu tady pěkně něco si koupit teď. Marve, střet je tam, jak je ten... Jasně. Víš kde? Jo, vůbec jsem neumřel teďko. Ty jsi neumřel vůbec. Ne. Jo, umřel dobrý, jsem. Vidím tě. A proč to napsal Marvex Die teda? Já nevím. Ne, nevím, to asi to byl bug, jo, nějaký. Nebo... No určitě to byl bug, ano. Aha. Jasně. Bug. Dobře. Tak jo, to byl nějaký brouček tady, že jo, v potrubí. No asi jo, no asi. Jako... Ta chybička se asi vloudila. Ty voní nám ničí vajíčko. Kecám. Ty vejírko, já jsem se ale lek normálně ve mě úplně hrku. Jirko, kecám. Oba přece víme, že vajíčko si ničí na jednu ranu. Výborně. Ty kráso. Dobrá úvaha, dobře. Že to mě to třeba vůbec nedošlo. A tak to jako není dobrá ale úvaha. Ale takhle, měli bychom ho... Já bych to stejně řekl stejně. Měli bychom ho ale zastavit, že jo? No vajíčka. Já už ho zastavil. Jo, fajn, nice. Já začal zastavovat, proto jsem to řekl. Krásně, Jirko, jsi šikovnej kluk. A víš, co je docela dobrý? Udělat to jako na křivo. Jo, jasně, aby jako skopal někam jinam, jo? No, aby on si myslel, že to je prostě třeba ten střed, že je tady. Jasně. Ale v finále bude jinde. Jasně, no. Hele, nejde tamhle nahoře k nám někdo, tamhle horem? Nejde. Mně zdá se mi. Ne, nejde. Určitě, pojde. Jo. Pojde. Dobře, budu vám pojde. Tak, tady si vezmeme nějaký krumpáč. Kládá svodu vedou do těch nejlepších rukou. Dobře. Takže třeba žlutí už jsou mrtví dávno. Nejsme žlutí, že ne, dobrý. Super, no to jsem rád. Nejsme žlutí, ale kámo, nejtož takhle dopadnout. Jako umřeli celá brzo, no. Hej, počkej, takže sedě tamhle, to jak je ta loď. Jo? Ano. Jasně. Ale tamhle nahoře někdo tamhle fightuje, že jo, tamhle nahoře. Jasně, jo. Ale vezmu to asi taky vrchem, ne, aby jsme to. Vem to taky asi vrchem, jo. No jasně, ať nejsme jako out, že jo, když to všichni berou vrchem. Musíme být in. Musíme být in, tak to jen taky vrchem, jako to je jasný. Tak jo, tak beru to vrchem. Takže Marvex nám jde sehnat diamant, Jirko, jo? A my si dáme kafe, 5 dia, Marvex. My si dáme kafe, nebo jak to? Jenom 5, tak jo. Šup. No, tady na to asi mít nebudu. Dobře, no. Ale já bych taky potřeboval pomoct. Ne, to je v pohodě. Jirko, víš, to by bylo fajn teďkon, co bychom mohli udělat ještě důležitou věc? Koupit si obsidiany teďkon. Koupit pět obsidianů. Ale to nemáme, ne? No máme, to goldy, no. Goldy, 10 goldů jeden. Já mám už 3. Aha, tak okay, takže stačí 20. A dá to a skryj to potom. 20 goldů potřebujeme, jo. Potřebuješ ty 20 goldů, já teďkon koupím 3 a 3 postavím tam. A ty kup 2 a 2 tam potom postavíme. A přesně to necháme zastavěný těma obsidianama. A oni pak ty lidi nebudou vědět, jo, že to je... Protože, že jo, diamantový krumpáč koupíš jenom za diamante. Takže jakoby k nám nikdo nemůže, kdo nebude mít diamante. Přesně. To je dobrý. Takže víš, jakože to je...
Tyjo, to je docela dobrý nápad, to jsem myslel sám. No, jasně. Ale ti 5 diamantů stačí. No, tak tam pojď. Ano, 5, ano. Dobře, dobře. Tak ať já... tady uděláme náš diaspawn a pak můžeš jít zpátky, se tam zase hrát, Marve. Okej, okay, dobře, dobře, v pohodě už jdu. Jirko, hele, připravil jsem ti to tady, jo, máš je už, jo, 20. Mám. Tak pojď, tady tak. Máš ty strany dvě, tady připravím. Takže mám dvě teda jenom, ale jo. Jo, pojď a tady dáš. Tady a tady, to potím zničit nejde, ne, ten podstavec. Takže takhle. Ten potím, já to zkusím, mám zkusit. Nejde, jo. A teď to zastavíme, že jo, jenom. Jo, ale udělej to jako falešně, udělej to jako falešně. Tak dobře. A tady uděláme střed tady třeba. Jo, chápu, to je dobrý, Jirko, to je dobrý tohle, to se mi líbí. Oni pak jsou zmatení, neví, kudy mají kopat. Jo, to je hodně dobrý tohle. Tak ale to je dobrá taktička. Ale já budu teda vyrušovat. Zapl jsem vám tam diamanty a jdu pryč. Jo, děkujeme. Dík, Marve, mi se zdá. Čau, děkuji. Jo, to Marve se docela v pohodě klub, mě se jako fajn. Víš, zapne diamanty. Prej, já vás nebudu vyrušit. A jde se učit, jde se učit. Jde se učit zase. Jako chápu, že s náma, jo, tady budeš natáčet s náma ještě, jo. No, nemůžu, tak já. Ne, já myslím, že už jdeš takhle pryč, okej, v pohodě. Sorry, aha. Je, už je tu. Nazdar, Zarex, Marvex. Čau, už jsem tady zas. Říká ti někdo Zarex, Marvex? Už jsem tady zas. Zarex mi nikdy ještě neřekl. Jirko, já bych ho první upgradenul, i ten diamantový teda. Fakt. Kdo bys upgradenul? Mm, první bych ho upgradoval, tyjo. To je určitě. Kolik to stojí, kolik jsem upgrade? 10 diamantů. 10. Jenom, to už mám. No tak to pojď upgradeovat. Co, tak, ale tak já tady mám generátor, že jo, tak Jirko, já tady počkám kudyšku. Jirko, bych to naházel. Jirko, kolik máš? 5. Tak jeď. Tady ohraničím. Já jdu sbírat. Jak mám 15? A kolik budeme potřebovat na upgrade goldu potom ještě? Taky 10 je teďka. 10 na každé, a pak 20. Takže 30, takže prostě, jo? Tak to je hodně. Hele, jestli to máš sem kousek, tak sem choď, Marve. Přesně, ať se to tady spawnuje rychleji. Tak já se to nenášel, teda no. Jako moc se mi nechtělo, ale dobře no. Jinak další diamanty budou potom stát 25. To je... Jasně. Tyjo, zničení, super ninja zničil červený. Wow, super wow. Ninja. Červený jasný. Do toho šlapou. Kolik máš, Jirko? Už to upgradeneš? No červený do toho nešlapou, ty jsou zničený. Nice. Kolik máš diamantů? Jeden potřebuji. Na co jeden? Ty máš 25? Ne, potřebuji jeden, abych si tady upgradenul to, ne. Goldy, nebo to nechcem. Tak jdu, tak upgradenu goldy. Goldy, no. Nebo ale tady jsi sám upgradenu, upgradenu ty druhý. Hele, já jdu s Marvexem na střed, Jirko. Pojď. Yes. Kudy chodíš? Jo, běž. Já tady budu hlídat. Tady vrchem. Půjdeš na to horský, na to kolo? Ne, to jsem chtěl říct horský kolo. Tak jdem. Na to tady nahoru. To tady a mám tady cestičku. Když tak diamanty tam mám, teda ty obsidiany tam jsou, takže to by mělo být v pohodě. Mhm. Je taková křivá, jo, trošku. Jo, okej. Okay. A tady, vidíš tady ten skokánek, tak no. Tam je uniková cesta. Tam jsou nahoře diamanty, tam je uniková cesta. Aha. Tady jsou nahoře diamanty, jo. No. To vůbec nevím. To ono. Já tady pobírám takhle. Hele, já půjdu dolů, sbírej tady, já půjdu dolů k těm diamantům, to jsou jakoby dvoje na tom. Jo, a tady vyskočíš a jdeš pryč, tyhle, to je dobrý, kámo. To je hodně dobrý, to je dobrá vyčurávka. Tohle jsou taky, jo, nějaký. Hele, bacha, blíží se oranžovej. Tak, bacha, on půjde nahoru za tebou nějak. Jo, půjde za tebou, bacha. Tak mi pomoc mi. Jo, už běžím. Už jde. Ží. Hele, schodil jsem ho. Ží, žala. Ty jdeš do něj? Jdu do něj, žala. Má natvrdo. Ale mě nemá. Viděl. Krásně. Plus jeden point. No mám. Tak jo, Jirko, jak jsi na tom? Dobře. Jak je to v pohodičce. Další jde? Tady no. Marve, ať se ke mně někdo nepřiblíží, jo? Já jsem tady pán světa dnes. Ochránka jsem tady tvoje. Hele, on jde znova sem. Fakt? Jo. To je vůl. Už je tady znova. Proč to dělá? Už je tady zas. Už je tady zas. Já mu prostě zničím tady tu cestu. Škoda, že se nedá fakovat, ne? V Minecraftu. Jak větáčku, ne? Bych ho vyfakoval takhle, mečem bych ho vyfakoval. Tak, já mám 30 diamantů, ale už jsem jde nějaký ten. Jednoho, dávej si bacharu dolů. Jdem sem. Tak ho zabij, však on nemá žádný věci. Dobrý, v pohodě. On se ani nedostane, ne? On nemá bloky ani snad. Ne, on se sem nemůže dostat, no. Ale jde sem nějaký jiný a ten už věci má, jo. Jo, tak já už jdu nahoru zpátky, mám 16 diamantů. Já jdu pryč, já mám 33 diamantů, mě už se tady nelíbí. Dobrý, nech mě tady, dobrý, ty v podě. Tak, já si jdu pěkně, už si jedu jakoby... Jo, on přišel ještě o kámoš. No, on si zavolal kámoše na tebe prostě. Je takhle. Trapně. Jirko, co ty, pohodička? Jirka, ale Jirka tady vybavený. Prostě. Já jsem v klidu úplně. Takhle, tady mi nechal Jirka nějaký diamanty, 38 diamantů to vyšlo. Hele, počkej, potřebujeme 25 na upgrade. Já to upgrade, dobře, tak jo. Tak pojď. Oh yeah. Ale ty diamanty mi, Jirko, budou chybět, jo, podle mě. Nebudou, teďka to dívej, jak to rychle skáče, kámo.
Třeba bych 4. Takže máme full. Hele, mám si teda koupit meč nebo sekirku radši? Hele, já si koupuju meč. Ta sekirka je lepší koupit, když máš štít, že hitneš, schováš za štít, víš? A jinak meč normálně klasicky je lepší. Jinak asi meč, ale já si vezmu sekirku, já jedu pro ten štít, takže já si beru sekirku. Jo, okej, okej. Máme nějakou čestku tady? Jo, je tam. Tak já tady hodím meč, starej. A ale tak já si tak na střed, ne? Já jsem tam ještě nebyl. Nahoru, mám jít s tebou? Ne, já si tam prknu. Jo. Já jsem si jenom mrknu, jak tam vypadá na střed. Jo, tak běž, je to. Je to tam tak pěkný, já vám tady dám takhle, goldy, kdyby někdo chtěl goldy, jsou v čestce, čau. Darec. Čau. Ježíš, jak tady mám proskák. Já jsem pro ty goldy teda. Tak. Ne? Pěkně. Jo, takhle pěkně. Můžu umřít, jasně, ono tady docela není jako bezpečný. Jako není. Ne, neskákej po těch schodech, je na tom kraji, že jo? No, opatrně, Jirko, jo? Opatrně. Logicky. Jirko, opatrně, jo? Známe se, jo, Jirko? Jirko. Já tady uniková... Tam je červený, ty vole. No, Jirko, tady ho zabiješ, ne? Snad. Mám ho zabít? No, jasně. No, já nemám bloky, tak jako no, mám se zabít. No, normálně nemám. Ne, meče. Počkej, ty jsi jako šel na střed bez bloku, jo? Ty zabíš blokama, nebo co, Jirko? No, mého zabij mečem. Ne blokama, já nevím, fakt. Tak jsem ho zabil, no. Tak já si tady nakoupím pár zlatých jablek. Tak, já si nakoupím ironové vybavení teda. No, já taky chci, no, ještě mi chybí. Já jsem full iron. Jo, nice. Mm-hmm. A zbyly ti nějaký diamanty nebo ne ještě? Ne, já jsem šel na přesno. Jo. A já si podívám, kolik stojí štít, a jdu na střed pro diamanty pro štít. Štít je hodně drahý, plně 32 nebo nějak tak dokonce. 30. 30, tak no. Ten je drahý to obětuju, hodně. To obětuju. Hej, jsem tady. Jo, dobře. Jirko, super. Jirko, zůstaň tam, ať nikdo neslyší. Jirko, však tam nikdo není. Tajnej, Jirko. Je tady oranžový. Jde po tobě. Já jsem zjel dolů, že jo, nejde budu čekat. Krásně, Jirko, krásně. Neku, takhle, měl jsem na něho čekat? To no, asi možná tak ne. Možná, kdybyste byl hajzl, tak na něj počkáš. Každopádně on nemůže jít zpátky vlastně domů. On já jsem zabil, já jsem zabil. Tak to bylo špatně. Takže nemůže jít zpátky domů, když je mrtvý. Jako mrtvý zpátky domů nedojde. Podle mě asi netrefí, no. Tak, super. Jako nemáš dost diamantů už? Kdo já? 31. To ti stačí, ne? Na co? Já bych potřeboval štít. Až sem přijdeš, tak tě pustím. Dobrý. Dobrý, tak jo. Tak. Já jsem hoši tak nějak vybavený, jako co kdyby potřebuji. Tady, to je moje uniková cesta, tam vždycky můžeš skočit pěkně. Nejlepší je lidi je mít punchový look, punch look je nejlepší. Jo, je. Punch look a mít ho v levé ruce. No, v levé ruce to úplně nezvládám, ale jako punch look je dobrý. Jako myslíš jako od cizího, Jirko, nebo jak jsi myslel? Já nemluvím o luku. Já jsem si to myslel, no, aby jako od cizího. Dobrý, chápu, no, jasně. No. Mít pančový luk? Jako a pak je dobrý i mít ho v levé ruce. Jasně. To je jako další téma. Marve, mám tady pro to 14 diamantů, kdybys chtěl. 18. Hele, klidně si kup za to nějaký armor. Já si za to koupím, víš co, já si za to koupím? Já si za to koupím diamantový krumpáč, protože ten se může hodit. Jo, to je dobrý nápad, no. Ale nestojí moc, ne? 10 diamantů max? 10, no, jenom krásně stojí, úplně parádka. Krásně stojí. Tak dneska je to díl plný dvojsmyslů. Jo, ten krumpáč, jo, ten byl levný, jo, ale jinak krásně stojí. Takže kolik na punch potřebuješ 12, jo? Chceš půjčit, Jirko, pojď sem? Ne, tady si půjčím. Kolik potřebuješ? Tady máš 8 ještě, tady na zemi. Dík, jsi fakt hodnej. Jsi kámo, ty já jsem kámo. Ty ukážeš podržet, fakt. Víš. Jo, a za ty diamanty děkuješ, víš, vlastně. A za ty diamanty děkuju. Hele, já se vracím. Krásno, ne. No dobře, tak jsem vzal. No, proč? Fakt super marvici. Ale proč? Vaši prostě mi nepodrželi. No tak, jeden důvod. Proč jste mi nepodrželi? Ty jsi nechtěl. Nechtěl. My jsme si mysleli, že jako levá ruka stačí, nebo takže ne. No, asi ne, no. No tak škoda, počkej, no. Proč jste sem dali Aeronový bloky? Marve, tady máš 14 diamantů. No, děkuju. Tady máš 5 diamantů, Marve, na. Děkuju, to taková charita tady. Jako, ale docela náš, to, jako taháš nás trochu dolů, mi přijde, jo. Jako. Nechci úplně tady jako piskovat nebo něco takového, nebo jako sejčkovat. Ale prostě mi přijde, že nás trošku jako tahneš ke dnu s Jirkou. My s Jirkou už to tady máme jako najetý, prostě. Jirko, toho tref. Já bych rád, Pedro. Hele, jak ho trefím, koukej. Teď jsem trefil já. Hele, pojď toho sejmu, kámo. Koukej, bink, a je dole. Dobrá, hodně dobrá, ty krása. Okay, tak já nejlepší pančový luky, kámo, nejlepší věc na světě. Hele, běž to tam držet, já tě tady odsaď budu odstřelovat normálně, frajer. Okay. To dává smysl. To dává smysl, jsi tam? Nahoře? Jo, jsem tady, no, jasně. A oni, ale bacha, můžou přijít i z druhé strany, jo. Hele, to se nedovolí asi, to se asi nedovolí, Pedro. To si nedovolí asi. Hele, a potřebujeme ještě diamanty vůbec? No, já potřebuju. A když už jich máš dost, ne? Já nemám.
potřebuji ještě 30 diamantů, jestli máte někdo. Jirko, nikdo nejde. Ne, nemám 30 diamantů. kolik máme? Jenom 30. Kolik, že potřebuji? 30 já, jo, tak Jirko, nevím. Bacha, jde tam někde zprava, jakoby, zprava. Když se podíváš tam, no, tam jdi rovně a tam dole na schůdkách. Už tam je u tebe, podle mě, Bacha. Ne, pojď. Někde, není? Dobrý? Já sejmu. Tak jo. Už je dole. Nice. To. Úplně dole, ale není, ne? Úplně dole, ne. Jak tam kouká. A já tady co jdu s tím napřeženým lukem. Oni oranžoví, to jsou vlastně jediný, který jo. Ale možná bychom na ně měli zaútočit. Čelo, je tam patrně, Jirko, bacha, Jirko. Je tam u tebe, jo? Trefus. Jo, už spadnul dolů, už spadnul dolů. A ty si odkud střílíš až? To jsi ho viděl, jo? No, viděl, no. Lepší, že to napsal vás shot by Nevia. Jo, možná no. Já jsem ho trefil, no. Dobrý, dobrá akce. A to byl jaký? Oranžový nebo jiný? Fialový, purple. Jo, to je škoda, že jo. Hele, Marf už jde. Už jdu. Marf je zákony. Ty krása. Já bych chtěl to někoho sestřelit, tam ten hit byl krásný, to mě baví hrozně. Hele, já si jdu pro diamanty, jo. Hele, počkej, jo, když jsem pro ty já? Hodíš mě dolů. Tak já, jo, tak já tě hodím dolů. Kde seš? Tady. Trefíš? Ale chytej. Zkus jeden, jestli trefíš. Dobrý, dík. Nice. Jo, 62, tak to je jiná. Ty krás, ty jsi měl 62 diamantů u sebe. Jirko, ty jsi měl u sebe 62 diamantů. Jo, pojďte, jdeme. No, celkem slušný. Hej, co kdybychom eliminovali, Jirko, Purple? Kde co kdybychom, ale Purple jsou zničený. No jo, ale tak mají ještě hráče, ne? Hej, pšt, hoši. Co kdybychom šli zničit oranžový? Jen takový, jako mám jen takový nápad. Jo, to je dobrý nápad. Ale už na tebe podle mě půjde tamhle. Já tady přeskáču. Nepůjde. Kolik jsi měl těch diamantů? 61, jo? Hej, on božá mě nápůl. Teď je 32 v česce. A já jdu, já jsem full equip. Jirko, ty jsi umřel? Ne, ještě ne. Až za pár vteřin. Ty jsi na ně fakt šel? Jo. Jsem nahoře, nad tebou dva. Jeden dostal hit. Já ti jdu pomoct, Jirko. Bez bloku, ale jdu ti pomoct. Zabiješ, počkej, ty to zvládneš, ty pořád, další ne, dostal hit. To. Já jim tady vyměnu diamanty a jdu pryč. Daraj, tak dělej, bacha, nahoře. Kde mají to? Teď, když tam možná půjdete, tak je můžeme. Tak jdem, tak poškávat. Já jsem na střeše. On už tam je, Marvex. Tak běž, ale tajně, Marve, oni o tebe neví. Turu. Já vím, že nám teď zničí přesně naše vajíčko, ty jo. Přesně, úplně to vidím. Hej, máš je odlákaný? Nemám. Jak to, že ne? Nebo nevím. Já už tam jdu taky teda, jo, hoši. Oni mají dvě vrstvy obsidiánu, kámo. Fakt? Mhm. A už to zabil? Už to zničil? Nice. Víš, co nejhorší čas, když price labor, já nemám bloky. Nejde někde. Dobře, Barve. Nice, dobře, ty. Mě potřebuji pomoct. Ne, to zvládneš, my ti věříme, jo, v pohodě. Pozor, Jirko, bacha, můžu jít pomoct. Pojď, pojď. Nemá tak rychle, zbysile. Já vím. Hej, já fakt potřebuji pomoct, hoši. Fakt, jako, fakt. Kde jsi? No tady ve vajíčku schovaný. Nej, v pohodě, Marvě, ostřelujem. Jo. Tak já už vlezu ven. Kde? Tak. A jsem venku. Jo. Dobrý. Mhm. Ten se tady skočil do vraždu. No, tak nice, to je dobrý, tak můžeme jít. Tak, už jenom purple. Tady jem. Super, pohodička, purple, jasně. Purple. To je právě nejhorší, že oni, jak nejsou, no prostě, tak. Já počkej, abych možná koupil kompas špatně. Tady, ne? Co vy na to? Co je kompas? Tak to ukáže, kde je poslední. Aha, jo. Tady nevím, že existuje něco takového. Fuck, jaký ne. Mám kompas. Ježiš, teď se mám skočil dolů. Tady jdu správně, jo? Jdu tady správně. Jo. Padam, pam, padam. Ty kráso, kámo, to byla dobrá taktika. Nalákal jsem je na sebe a Marek to vypnul. Tak Marve, kudy? Hele, pojďte za mnou. Potřebuji tady do prostředku úplně, abych věděl přesně. No. Tak. Hele, uděláme to s krátkou trošičku. Mhm. Počkej, kam jsi šel? Nezabit se, dolů. Jo, tady dolů, jo. No, počkej, to je moc daleko, ale tady dolů. On je tady na tom ostrově. Na tomhle. Tady, na tom ostrově. Vidíš ho? Jo, nevidím, ale... Tady, to je ten, ke kterému nebude žádná cesta. Ale to není problém. Máte někde nějaký bloky? No, ale dost okolo, jako. Nemám úplně tady u sebe bloky teďkon. Jirko, máš bloky? Ne. Já jdu koupit. Nikdo nemá bloky, no. A tady na tom ostrově je, jo. Já už tam vidím ten Nick. Jo? To je on a ne prodavač, teda. Tam je někde, no. Je tam schovaný. Ale to je hned vedle našeho ostrova, ne?
Je no, kousek. Tak pojďte k nám domů. A jo, tady jdeme k nám a od nás půjdem. A od nás půjdem, no jasně, no jasně, přece to je plán, to je plán. Ty krásu, Pedro, ty, jasnačka. Normálně. Jirko, kolik máš bloku? Stačí se zamyslet, žádnej. Ne, hoši. Kolik máš bloku, Jirko? Žádné. Ty bych chtěl udělat díru 4 bloky v tom mostu. Cože? Nerozumím teďka, co myslíš. Co bych chtěl udělat díru v tom mostu? Ale v jakém mostu? V tomhle. Ve kterým? V tomhle. Ale hoši, jestli mi zabije, ale... ten, co vede takhle k nám? No, to mě udělej, to nevadí. Fakt? Ale on tady není, to je v pohodě. Tak jo, tak jo. Ale Petr asi tě nezabije, protože Bůh ví, kde tam je. No, jestli je nemá luk nebo něco. Ale jdu za tebou, v pohodě. Okej, okay, tak když takhle. Tak řekni. Petr, když netrefí tebe, tak mě určitě Marvex. Ne, takhle. Takhle, on bude určitě mířit na Marvex a trefí mě, že jo. Takhle to bude. On je tam nahoře, vidíš, úplně nahoře? V tom kole, nahoře. Ne, nevidím ho. Ne, ale zabiju. Tam nahoře, úplně nahoře, úplně nahoře. Hej, plán je takový, hoši, plán je takový, že já natáčím, takže vy ho nahitujete a já ho doklepnu. Jasně, klasika. Super pro bloky, teda. Klasik, prej klasika. Jirka, jasně, klasika, klasička. To jsem si úplně vybavil teď u HC Run s Gamerem, jak my jsme tam po někom šli a Gameru jsou, nechte mi ho, nechte mi ho. Upát, že tohle bude jasná vražda, tohle je trošku taková přesila. Jako když tobě přijde zásahovka domů. Tak a nahoře jo, nahoře v kole jo. Jo, vidím, taj, vidím úplně nahoře. On tady nemá žádný, hele, on tady nemá diamondy. Střelil jsem ho. Si až srandu ne, že to zabil už. Ne, ten nezabil, ale trefil jsem ho. Počkej, já ho vidím, já ho sejmu, já schodím. Počkej. Já schodím, já schodím. Kdo ho trefí, vyhrává. Já schodil, schodil jsem ho, čau. Čau, ne, konec. Ale schodil jsem ho dolů. Schodil jsem ho určitě dolů, jo, on není úplně dole, jasně. Není, není. A kde? Počkej, nahoře ne. Furt. U ty barevné věci. Ale trefil jsem ho. Jo, už ho vidím. Kde? Já ho zabiju. Už je super nahoře, ne. Jo, on má štít, ne? Nebo to jsi ty? Já tady. On je úplně nahoře. Aha, on je úplně nahoře, už ho vidím. Marek, mám si nechlo. Já mám zhodím dolů. Tak nezhodím, já ho zabiju. Můžu ho zabít? Ne. Nechovej, nechovej. Já už tam jdu. Máš ho tam. Počkej, já trefím teďkon. Počkej. On je, to jsem já? A jo. Jsi ty? A kde je on? Tam je nahoře, nahoře. Jirka po mě cílil. Nahoře. Ne, teď já střelím po tobě, já střelím po něm, dobře. Dělej, Petro, si jo. Počkej, to je zásahovka tohle. Počkej. On skočil dolů, skočil, on se slapil. Ne, on řekl. Dobrý, kdo trefil? Já jsem ho trefil, no, sorry, Hoši. Sorry. No, to nevadí. No, fakt nevadí, jo, prostě si to musí vyžrat. Oh je, yeah, dobrá hra, ale Hoši. Paráda, paráda. Jak nic, tyvo, jak nic. Na pány. Na pány, no, tak to bylo hodně rychlý teda. Tak to bylo hodně rychlý dneska, ty krásu. Pro píky, no, to hrát trošku, no. No tak jo, tak kluci, já vám hrozně moc děkuju, protože tohle to byla parádní hra, úplně ukázková výhra dneska. A díky moc teda Marve i Jirko za to, že jste dneska dorazili. Pokud byste vy, co sledujete tohleto video, náhodou kluky neznali, tak linky na jejich kanály máte v popisku videa. Určitě se tam mrkněte, protože u Marva snad v dohledné době, protože já jsem teď v Americe, takže teď nějak nebyl čas k němu něco natočit. Doufám, něco natočíme potom a u Jirky určitě spoustu videí třeba se mnou podobných najdete. Teď jsme nedávno točili Annihilation, nebo možná teprve vyjdou, nebo už vyšli, jak se můžete mrknout. Každopádně, díky moc za zhlédnutí. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak určitě dejte like, budu za to hrozně moc rád a budu se těšit třeba zase někdy příště. Ahoj! Ahoj dá. Ahoj.